Takže dámy a pánové, pojďme dál. Čeká nás zápas s pořadovým číslem 5. Podle pravidel klasického boxu 6x3 minuty v polotěžké váze do 79,4 kg. Jako první poprosím borce do rohu modrého. 46 let, 187 cm. Zástupce České republiky, roh modrý, Miloš Kuběna. A máme ho tady, dámy a pánové, v modrém rohu, zástupce brněnské boxárny, Miloš Kuběna. Jeho soupeřem bude za Patron Boxing 38. zápasník, 178 cm vysoký. Za Českou republiku zápasník s bilancí 3 vítězství, 1 porážka. Roh červený, Patron Boxing, Jakša Gym Plzeň, pod trenérem Martinem Vajnarem a Zdeňkem Trubačem. Červený roh, Lukáš Šimek! Máme ho tady, dámy a pánové, do červeného rohu za Patron Boxing, Lukáš Šimek! Nic nebrání tomu, abychom začali tímto zápasem s pořadovým číslem 5. Jak jsem zmínil, tento zápas je šestikolový po 3 minutách. V rohu modrém Miloš Kuběna, v rohu červeném Lukáš Šimek. Tak jdeme na pátý zápas. Pátý zápas, roh červený Šimek, to jsme slyšeli, modrý roh Kuběna, ale já jsem se Šimkem měl zápas asi 1000 let zpátky, teda na mistrovství republiky v Loukiku. Šimek opět další ze zápasníků, který vlastně přešel z thai boxu, z kickboxu a zaústil v profesionálním boxu, kde nemá úplně špatné výkony. Už myslím, že jsme komentovali spolu dva zápasy dokonce jeho. Přesně tak, protože jsme komentovali jeho zápas. Takže jdeme na to. No, tak Šimek, tak jak si ho pamatuju, opačný gard. Rozjel to tvrdou kombinací, ale ty údery nebyly moc přesné. Byly takový trošku tlačený. Asi hodně chce. No, Kuběna s rukama dole. Je vidět, že chce spolíhat víc na pohyb a na to svoje oko. Tak. Kuběna zkušenější pohyb. Tohle bych viděl jako na jeden z těch určitě jakoby vyrovnanějších zápasů.
Co myslíš, Dani? Já doufám, že ne, že uvidíme pořádnou akci a nebude to takový ten takzvaný bodový zápas, jo, že do poslední chvíle nebudeme vědět. Může být akce. No, teďka Kubina trefil levý háček, dával tam přední, zadní a pak na do vstupu, nebo do, přitom jak odcházel, tak dával dalšímkovi levý háček, který padl. Šimek ve dvojáku. Snaží se držet soupeře v rohu. Kubina stojí vlastně uprostřed ringu, pracuje tím předním direktem. Hlavně, ale na můj má hodně vystrčenou bradu nahoru. Zatím jsou to takový všechno bez přípravy útoky. Přesně tak, ani jeden z fighterů ještě nebyl nějak výrazně efektivní. Ale Šimek je rváč, ten si myslím, že to bude chtít urvat. Pěkná kombinace od Šimka, přesně jak říkáš. Máme tady 20 vteřin do konce prvního kola. A teď tam lízla hezká brada. Teďka se fajteři ocitli na druhé straně. Respektive mě z ringu. No ale, za mě to pohode za Šimkem, co myslíš ty, Dané? No Dane, tam nám nějak trošku vypadlo spojení, já jsem se tě ptal, co si myslíš o tom, že ten Šimkův tlak by to mohl rozhodnout, to první kolo. Ke konci toho prvního kola to vypadalo dobře, takže jestli to udrží strategicky, nenechá se tam na něco nachytat, tak určitě. No, teď tam Kubina trefil zvedák, ale Šimek zase přebral kombinací, která byla trošku delší, teď trefil svůj zadní hák. Jo, a Šimek je fakt tvrdák, vidíme, že mu ty údery vůbec nevadějí, když nějaký inkasuje. Jo, ale jediný, co bych, pokud bych teda mohl, tak vytknout Šimkovi je, že je na něm fakt vidět, že chce. A ty zvedáky jsou tam potom takový jako hodně tlačený jako na sílu. Je to tam hodně bez přípravy, no, jak říkáš. No ale, stačí se podívat na výraz, jaký Šimek má v obličeji, na ten jeho pohled v očích, a ten to fakt chce, ten chce to vítězství urvat za každou cenu. Kubina mi přijde, že bych to chtěl spíš udělat svůj takový taktičtější boj, než nějakou přebíjenou. Ale
Jakub Benakovič, že se nemůže dostat do zápasu, to na mě přesně, působí. Zrovna v ten moment, když se začít zrovna, tak mu do toho Šimek vleze. Teďka dlouhatánská kombinace od Šimka. Kuběna se to snaží přebrat, ale přijde mi, že netrefuje vůbec. No, Kuběna vypadá možná trošku uvalený, co myslíš? Je tam nějaký zase nádechy z hluboka, nějaký grimasy. A teď ho Šimek překvapil předním direktem z toho svého obráceného gardu. A znova, Kuběna je čím dál míň aktivnější. A naopak Šimek se čím dál tím víc rozjíždí. Zase, pokud se podíváme na záběry z prvního kola, tak tam je vidět, že hlavní roli tam hrál timing. Šimek krásně trefoval zrovna v momentech, kdy Kuběna by to chtěl odejít nebo se jakýmkoliv jiným způsobem vytvořit prostě distanc. Tak Šimek mu do toho vlezl a překvapil ho. A především těma předníma direktama. No teďka sice Kuběna něco inkasoval před malou chvíli, ale přijde mi, že vypadá zase trošku líp, než vypadal v závěru toho druhého kola. No já si myslím, že pokud Kuběna bude začínat, tak to bude úplně jiný scénář, úplně jiný průběh toho zápasu. Se Šimek chytil šance, nicméně ta razence tam chybí trošku. My se vůbec neslyšíme, jako nám zájem. No, vůbec. Zkoušeli jsme cokoliv tam. Zadní od Kubiny, která dopadla na Šimkovou bradu. Pěkný spotky, ale Kuběna drží zapalený. Kuběna se chtěl buď to zase podívat na rozhodčího, něco říct Šimkovi a zase tam promeškal takový ten moment a Šimek tam do něj skočil a vůbec ho nenechal přemýšlet. Měl si nějaký nezáměrný úder do rozkroku od Kuběny. Pěkná brada od Šimka zase, ale
jedna. Luky, půl minuty, půl minuty. No a zase se dostáváme do módu, kdy prostě Kubina... Kubina prostě mě působí, jako kdyby spínal a vypínal prostě. Přesně tak, přesně tak. A vždycky v druhé polovině toho kola mi přijde, že spíš vypíná. Ale bohužel svoji aktivitu a ne soupeře. Teď kluci předvádějí hezký závěr třetího kola. Jdeme na druhou polovinu zápasu. No tak dále, řekni nám, jaký máš pocit jako z průběhu toho zápasu, z předešlýho, jak to vidíš do konce toho zápasu, jak to dopadne? Těžko říct, no, je to samozřejmě, je to Šimkův prospěch, ale je to takový zápas na přeskáčku, no. A tak, co si myslíš, jak moc je výhodný mít jako dvouvej sportech opačný gard, co Šimek má? Záleží, jak s tím umíš pracovat ty, anebo samozřejmě pak soupeř, jo? A připravit se na to. Určitě je to nepříjemný, když spoustu sparingů máš ve svém gardu a pak najednou zápasíš proti otočenému, ale... Teďka Kuběna docela tlačí. Tlačí, je to ale stále vyrovnaný. Teďka pěkně zvedá Kočinka. Jsme ve druhé polovině zápasu a vidím, že se to začíná trošku projevovat. A teďka Kubina má hezký momenty. Kubina tam má světlý chvilky, občas přebere iniciativu, jako kdyby sepnul, našel se tam. Uvidíme, jestli v tom bude pokračovat v konci zápasu. Teďka zase Šimek pracuje hodně direktem z opačního gardu. No a máme tady 10 vteřin do konce čtvrtého kola. Pěkný závěr. Teď se kluci docela hezky přebíjeli. Je to tak. Tak čtvrtý kolo za náma. Have mercy on my soul, don't let my heart turn cold. Have mercy on me.
Kolo, jdeme do toho. No Dani, jaká by teda byla tvoje strategie, kdybys byl Kubina a chtěl bys to urvat pro sebe teďka? No v tomhle pátém kole už asi těžko, ale snažil bych se to přebodovat, asi s ústupu utíkat, protože razanci asi proti Šimkovi nemá. Ale on je tak nepřítomný Kubina, že vím, že mu ty údery ani nevadí. Jako. Jo, teďka taková hezká, taková kratoučka zadní očínka. A další přední dělek. Já si myslím, že to je navázaný, a to byl zadní hnedka, ale myslím si, že to je šutá největší zbrán, ten přední dělek. Takový rychlej, a ty to zatím. No ale určitě, co se týká skrz naskrz celým zápasem, co se týká aktivity, co se týká nějakého jakoby mixování hlavy a spodků, tak to je určitě za Šimkem všechno tohle stop. Ale zase, teďka jako Kubina měl pár hezkých momentů, kdy prodloužil ty kombinace, kdy to padlo, ale přesně, když vidím, že tam někomu padne brada, tak to může zrovna Kubina. Samozřejmě zase další. Opticky je Kubina rozbitější a i inkasoval daleko víc. Že za mě bodově Šimek určitě jde dopředu. No teď jako za tu malou chvíli, co jsem se soustředil, kdo vyloženě trefuje brady a trefuje to přesně, tak už je třeba 12. úder podle mě pro Šimka. Přesný. Ty údery od Kuběny, vždycky ten Šimek je vždycky trošku jakoby částečně zablokuje. Že nedopadnou čistý. Teďka ale byla hezká pravá od Kubiny, no ale zase, tři údery prostě od Šimka a všechny tři padly na obličej Kubiny. No, to si myslím, že je asi ten největší rozdíl. Tak 20 vteřin do konce pátého kola. V podstatě zatím každý to kolo má stejný průběh. No ne, zase úplně si nemyslím, já si myslím, jako, že Kubina a teďka teda schytává hodně, ale aspoň vrací. To, já nevím, jestli to bylo druhý kolo, nebo první, nebo druhý kolo, ale to bylo vyloženě jakoby tlačený. Řekl bych, že druhý kolo to bylo. Dámy a pánové, před námi šesté závěrečné kolo. Já musím říct, že registruji, jakou skvělou atmosféru vytváříte a věřím, že to bude pouze gradovat. Takže pokud budete takový, jaký jste, tak to bude fantastický a nás čekají ještě neskutečné zápasy, tři titulové duely. A pojďte podpořit oba dva borce v tomhle skvělým šestikolovým zápase do závěrečného posledního kola. Tak jdeme na závěrečný kolo. Hey!
Nemyslím si, že z toho bude v tom posledním kole ukončení úplně. Zase se opakuje scénář, co se opakoval uprostřed zápasu. V té první polovině, možná spíš. Vždycky přesně, Kubina chce odpočívat, nebo já nevím, co chce dělat. Jenom na něj kouká na Šimka a Šimek tam prostě vletí s rychlým úderem. Kubina má ale ty výpady docela i přesný, ale není tam žádná razance prostě, no. Kubina přišla na to, že když se tam začne potápět trošku pod ty údery Šimka, tak Šimek není tak přesnej. Potom zase další hák, pod kterým se Kubina potopil. Šimek už taky začíná být vyčerpaný trošku, ale krásně teďka zasáhl z odchodu takovým pravým hákem. A 40 vteřin do konce. Jak to vidíš zatím? Já to vidím pro Šimka, jako tam asi těch pár světlých momentů Kubiny asi nemohl rozhodnout úplně celý zápas. Jo, přesně, on teďka jako něco dává, ty údery, ale přepadává do toho, je to tlačený, naprosto bez úderů. A vím, že už je konec zápasu, ale tak s takovouhle frekvencí měl prostě bouchat na začátku. Máme tady poslední klepání, takzvaně. Tak a máme tady konec. A máme tady konec, necháme se překvapit. Necháme to na rozhodčí. Tady, dámy a pánové, závěr tohoto skvělého zápasu, který nám naznačil, že nás ještě čeká velký večer. A máme tady vítěze, kterým se stává borec z rohu červeného Lukáš Šimek. Ale potlesk, velký potlesk si zaslouží soupeř modrého rohu Miloš Kubina. Sportovní respekt navzájem, to je to, co se mi na tom sportu líbí. Byli jste oba dva skvělí kluci, velký potlesk, Lukáš Šimek!